Pokračujeme v díle, kdy psali test. A je to ten druhý díl. Dávejte odběry, lajky a napište mi do komentářů, co by se měla někdy natočit. Tak jo, tak jdeme na to. Tak a pište odpovědi. Tak a když bude mít napsáno, máte už jenom 5 minut. Co, pane učiteli? Jo, máte 5 minut, stejně máte teda jenom 3. Teda máte jenom 7, abyste jenom 6 nebo 5krát odpověděli. Po 5 minutách. Po 5 minutách. Pardon, já už jsem to řekla vlastně. Tak děti, 5 minut už uběhly, takže to dejte do toho košíku. Vem to už rovnou všem. Tady, pane učitele. Děkuji. Tak a zbalte si. A teď si vezme, teďkon vám to zkontroluju a mezi tím si běžte připravit na další hodinu. Tak jdeme na to. Tak, ahojte děti. Vítám vás ve školce. Dobrý den. Tak, já jsem Anička Kohoutová a toto je, a pak tady máme nějakou asistentku. Ahojte, já jsem Karola a mám, ahojte děti, já se jmenuji Karola a pardon. Ahojte děti, já jsem Karola. Pardon, já jsem furt byla. Ahojte, já jsem Karola Nováková. Tak, představíte se pak a teď nám dáte vaše čepičky, batůžky a my vám je dáme. Koukám, že všichni je máte stejný, takže je to jedno, kočí je Čína. Ale my do nich si dáváme věci, takže my to poznáme podle ještě těch věcí. Tak to je taky třeba pravda, ale na příště už se nebudete, na příště neberte si čepičky třeba někdy, jo? Tak, teďkom jdeme do školky. Paní učitelko, tady je to hezký. My si to můžeme hrát na koně. Ano, můžete. Tak já jdu jezdit. Juhu. Musíme nakrmit mýho koníčka. Nemá své hračky. Tak jo. Můj batušek. Pardon. Jdeme spolu kreslit obrázek. Jo, budeme kreslit příšeru. Tak jo. Hej, holky, počíte nám ještě světle modrou. Ne, máte svoji, ale my chceme kreslit spolu. Ale koukejte, tak udělejte mu třeba oči nějakou barvou.
Tak já mu udělám červený. Tak jo. A já taky. Já taky 10 korneltek a já zase kytičky. Hej, vrať nám to, kovboji. Já se nemenuji Komboj, tak jak máme vědět tvoje jméno, když jsme se nepředstavili ani? Tak mi říkejte Jakuba. Tak jo. Tak nám to nebere Jakuba, jo? Tak jo. Tady máte automat na hračky, takže všechno bude v pohodě. A my mezi tím jdeme sednout si. Jdem hrát si tady. Jo, vezmu si koňský věci. Jdem hrát překážky? Jo, klidně. Ty to nedáš, ty si tam. Ne, ty to nedáš, protože... Tak uvidíme. Já víš, jezdím na koni. Ale já nejezdím. Jak jsi to přeskočila? Já to nepřeskočil. Tak jdem znova, jo? Hop, hop. A koni, teď se otoč. Šup, šup. Dobře, tak. Tvůj kůň kouká úplně jinam. Ale můj kůň to neudělá. Tak znovu. Je. Teď je můžeme nakrmit. Jo, můžeme je nakrmit. Já mu dám mrkvičku a já zase salátek. Hej, kdo nám sebral koně? Já pardon, neber nám koníčka. My se s nima hrajeme teď. Jo. Mě už to nebaví. Mě už taky ne. Jdem do toho dát ty věci. Odčabalíme tě. Jdeme. Tak, co budeme dělat? Já nevím. Co to bude mít za hračka? Ta je hezká, dej mi. Co děláš? To jsem se vylosovala já. Ne, já jsem ji viděl, tak jsem si ji vzal, ale já jsem si ji vylosovala. Hej, paní učitelko, no, ona mi sebrala hračku. Aničko, ty jsi mu sebrat hračku. Ne, já jsem si ji vylosovala, paní učitelko. To není pravda. Tak mi řekněte, jakou barvu to mělo. Modrou. Zelenou. Ty děláš, jak kdyby ses na to ptal. Fajn, tak jsem to chtěl, protože jsem to viděl a tak jsem to chtěl, protože to je hezký. No jo, ale já jsem si to vylosovala. A ty máš plný batůžek hraček. Aničko, ale tyhle ty hračky se neberou. Tyhle ty hračky zůstávají ve školce. Co? Ale když jsme si to vylosovali. Ale my je musíme dát tam. Tak jo. Ale příště, ale ať to tady dříve už, ať si to můžeme. Holky, tady máte nějakou hračku. Ale paní, co to zase vylosovala já chci si znývat.
No taky tady máš. Ale příště už nezlobte všichni, jo? Jste poprvé školce a už jste mě hodně naštvali. Ahoj holky, chcete si hrát? Jo, já si jdu hrát. Jo. Já mám cibuli. Já mám krevetu. A já mám zase smrzninku, tak jdem si hrát. Krevetko, nechceš si radši, nechceš něco dát k jídlu? Jo, klidně. Ale já chci spát, tak čau. Čau. Krevetko, nechceš si radši jíst? Nebo jít na gauč? Ne, já potřebuji vážně na záchod. Tak jo. Holky, jak to, že si se mnou nechcete hrát? Holky, jak to, že si se mnou nehrajete? Protože jsme tu byli první a my chceme si hrát spolu. Holky, ale tohle se nedělá. Máme si hrát společně. No jo, ale my nechceme. Ale já chci. Tak si hraj, ale my s tebou nechceme hrát. Holky, tak si dej jinou postavu. Zmrzlina nepatří k cibuli ani ke krevetě. Tak jo. A co banány? Taky ne. A co zubní pasta? Ne. A co toast? To jo. Tak jo. Tak dám si hrát, no. Toustáku. No. Nechceš si se mnou jít najíst nebo koukat na se? No jo, klidně. Já se jdu zaspat. Holky, já jdu si hrát takhle. Jo. Holky, dáme sem ty postavičky, já už si nechci hrát s tady těma postavičkama. Jo, to samý. Já mám radši s sebou lepší holky. Vážně? A kam dáme tyhle ty hračky? To mě taky zajímá. Paní. Tak, uklidili jsme to a teďkom beru ty hračky. Jo, ty máš hezký hračky. Holky, díky. Aničko, vrať ty hračky zpátky na místečka. Paníčcelko, ale ty jsou moje? Ne, nejsou. Patří sem k nám. Vy jste paníčcelko zlá, vy mi chcete sebrat úplně všechno. O čem to mluvíš? To jsou hračky odsud. To teda nejsou, jo. Počkat. Jo, ona je nám včela ukázat z batůžku. No tak jo. Karlo, kolikrát jsem ti říkala, musíš si zapamatovat, jaký hračky máme ve školce. Promiň. Za chvilku tě vyhodím. Tak, a tak si jdem v pohodě hrát zpátky.
a ty králíček. Ty máš víc těch hraček, můžeme si s ním ještě hrát někdo? Jo, může. Holky, pojďte si hrát. Jo, už jdeme. Co tady dělá ten kluk? My ho tady nechcem. Jo. Jdeš pryč, promiň. Jdu si hrát. Promiň, já už kreslit se nechci. Já jdu Můžu si s tebou kreslit? Jo, můžeš. Ahoj. Ahoj, tady máš. Díky. Ty máš tak hezké hračky. Děkuji. No to mi koupil moje máma a ještě tady můj kamarád. Je to od něj hezký. Počkat, doufám, že to nemyslíte vážně, že se máte rádi. Ne, nemyslíme. Proč si to myslíte, holky? Jenom, že jsi sem poslala jedinýho kluka. To neřešte. Chybí nám holky. Já jsem si vzala zatím sebou taky hračky. Vážně? Jo, počkejte, musím jenom najít můj batůžek. Tak, tady mám batůžek. Co to máš v tom? Jo. Mám tam lesy. Jo, tam si můžeme hrát. Mám jednu horu, stromy. Tak jo. Tak si jdeme hrát. Tak. Stromy jsou všude. Jako jo, no. Ale to nevadí, jdeme aspoň jezdit. Bum. Jo, bum. Jezdíme, medvídku. Já chci z králíčka jezdit. Holky, my si to úplně hrajeme jak vážně ve školce. Teď jsme vážně ve školce. To je pravda. Nemyslíte, že už to půjdem uklidit? Jako jo, no. Tak jo. Tak. Zpátky doma. No jo, stejně musím umýt nádobí. Kde máme mící houbu? Zlato, neviděl jsi tady někde na mytí něco? Já? No pamatuju si, že jsi to dával na ledničku. Jo, díky. Díky, zlato. Nemáš za co. A co? Pardon? Tak, pardon. Tak. Ach, jo. Počkat.
Pardon. Tak, jdeme dál hrát. Jo, tady jsou sladkosti. Pardon, mě tady mluví brácha. Pardon, že tohle mi píše, ona mě jenom trošku škarlí k tomu, že nechci s ní hrát a ona mě prostě, a ještě to jí je 7, jo, lidi, a mě je už jako 10, tak je na mě hnusná, drzá a to mi říká, že jsem její nejlepší. Víš, no prostě sestřenka, to mi říká. Takže jako, nevím, no, co se s ní děje. Pardon, ale to byl jenom vtípek prostě, ale jenom nečtěte to. Ona mi nepřestane psát. Pardon, to není na vás, ale na ní. Ale jsem jí řekla, že natáčím. A já jsem nechtěla hrát a ona mě nutila a ona se na mě naštvala a je to. Doufám, že se vám to stává třeba se sourozencema. Neříkám doufám, ale třeba. Musíme vypnout tu kávu. Tak. O 15 minut později. Hele, Zlato, už bychom se měli něco dát k obědu, ne? Jo. Chtěla jsem říct po 2 hodinách. Co si dáme k obědu? Tak třeba špagety, ne. Tak já nevím, co se dáme k jídlu. Nebo k obědu. Ještě jedno rojče. Počkat, to je blbý. To je taky blbý. Tak. Vydrž. Ježiš, to jsem přepekla. Počkat.
Jídlo je hotový. Ty jsi udělal salát? Jo. Tak jo. Dneska se ti to trošku připálilo a je to dobrý. Jo, to jo. To bylo moc dobrý, že jo. Ještě jednou dám pro pití. Jo. Ne, co by si chtěl k pití? Asi tam Sprite, tak jo. No. Dík. Tak, už je čas na jídlo. Chtělo by to vám dát něco k pití. Máme jedině vodu, děti, takže vodu. Tak, šiku. Tak, pitičko a talířky položte, jo? Všechny 5krát, 4krát, několikrát. Kolik čtverků máš? Nebudeš nekonečně, protože tam nemůžeš mít nekonečně odborní. Jsem dám talířek, mu vajíčka. Já taky. Děťátko, co to děláš? Ty jsi snědl rajče. Já už jsem měl hlad. Ty jsi čunča teda. To ti povím. Položíme si to psem, ty pití. Jo, ještě jsme se z toho nevynapili. Můžeme si vyměnit to jídlo. A proč? Já nemám ráda rajčatka. No, ne. Tak to nevadí. Ten granátomet a ještě skátem takže Broxnu. Paní učitelko, no, položte si to jídlo. Ano, já už si ho jdu položit. Všichni máte položené, ano, děti, ano. Takže opatrně s nožičkama. Paní učitelko, paní kuchařko, nemyslíte, že ještě jsou malí na ty nože? Ne, já jsem už taky jedla nožem. Jako malá, a myslíš, že oni vědí, jak se s tím, Ano, maminka nás to učila. Tak to je dobrý. Já jsem si říkala, paní učitelko. Já taky. Proč máme takový nudy? Proč?
týpek má nejlepší rank tady. Och. Tak, všichni příbory máme. Tak to je moc dobře. Nožíky teda jsou. Má tam to? Jestli co jsem dělal? Myslíš to? Tak. Tak. Děti a dobrou chuť. Dobrou chuť. Tyjo, to je dobrý být první v jídelně. Poprvé. Ach jo. To ne. Ty, kteří dojedli, odezdají nože. Po 15 minutách. Tak děti, doufám, že jste všichni dojedli a půjdeme spinkat. Tak jo. A jde někdo po obědě domů? Nebo ne? Já. A já. Tak jo. Tak běžte si kreslit. A vy, holka a kluk, půjdou spinkat. Tak a zatím si běžte hrát s něčím. No, děkuji. Tak a jdeme spinkat. Tak děti, opravil jsem ty testy. Tady máš jednička, ach jo, dvojka, ach, trojka, 5, 4, cože, 5, jednička. Jako chtěl bych pochválit tady naší studentku a to se vůbec neučila. Děkuji. Tak, zbalte si. Tak. Nějaký věci si nechte. Tak a jdeme na oběd. Šup, šup, šup. Já jsem si spatla propatru.
Pardon, já jsem se sklopil patro. Tak. Šup, jdeme na oběd. Holky, vy už sem nechodíte. Šup, běžte pryč. Ach jo. Tak, běžte se najíst. Tak jo. Tak mám si dát učení. Položte si to tam. Ach jo, ale mě se ti říká, že mě máš učit. Máš stačit, proto jsi neučila sama. Protože se učit neumím. Přines mi jídlo. Co by si chtěla? Bubble tea a dort. Ale to je nezdravý. To mě nezajímá. Prostě mi to přines. Jeez. Ven se nechodí. Pane učiteli. Hej. Tady máte, madam. Díky. Můžu si sednout k tobě? Jo, můžeš. S touhle holkou si sedne? Ne. Hej, Chills, nechceš si se ke mně sednout? No. Ne, díky. Můžeme se sednout ven, pane učiteli? Ne. Prosím. A pan učitel může jít. Pan učitel může jít ven. A jako kde taky? Jedna deska. No. Ach, díky. Nemáš zač. Chceš? Díky. Jsi strašně tak milá na mě. Já? Bude ani mě škáralili. A kdo tě škáral? Holky, teď jsem chodila do školky. Aha. Tam to dělá pro ní sluhu. Jsou nejlepší kamarádky. Ale dělá pro ní sluhu. Odnes to. A jo. Pane Šile, já odcházím. Ahoj. Ahoj.
Holky. Ano. Tak. Holky, bohužel chci vám říct, ale obě dvě se musíte přestat kamarádit. Proč? Děláš z ní sluhu. To teda není pravda. Ona dělá ze mě sluhu. Holky, bohužel vám tam chci říct, že máte špatné známky a ty ji poroučíš. Cože, já ji neporoučím. Jo, mám se podívat na kamery. Prosím, ne. Koukejte se na kamery, tak jo, ona mi jenom pomáhá. Ale 3 minut, jako tady tu známku udělal někdo jiný. Ale dát 5 z geometrie, to je úplně něco jiného. Uč se. Tak jo. Jo. Ach jo, kde je ta holka? Dobrý, už jsem tady. Právě včas. Už je tady. Jdu se podívat na ten dárek, který jste poslali, no. To je hezký. Můžu, já si to beru. Tak. Já si vezmu odsud jenom nějaké věcičky. Co si jen tak vezmu? Tam je cute. To nechci. Taška nějaká. To čičinko. Ty jsi hustomila, tebe si vezmu. Moje máma tam myslí si, že mám kočku doma. Přemej peněženku. Přemej peněženku. Tohle beru. Tohle batoh už nikdy nechci mít. Pojďme tam to. Tohle je taky hezké. To bude pro moji sestřičku. Já mám nápady. Ber si toto. Co toto, nevím. Tohle to je hezký. Co toto? Jo, jako teto, no. Tento oblek. Hezký bagl, toto. Pardon, lidi, já jsem vybíravá, takže to stop. Ty věci jsou těžké. Dobrý den. Pro koho jdete? Já jsem Seth, teda Anička. Jasně, Aničko, jdeš domů. Počkej, ale tam se píše, že ji vyzvedává máma. Máma zaspala, tak já ji beru. Aha, tak hlavně doufám, že nechci lupit, proč by jsem byla lupit. Vždyť ona to ví. Jo, to je moje sestra, tak jo, nashledanou, naschle. Už jsme doma. Tam musí být někdo. Holky, co to děláte? Ježiši, Ani, já jsem tě zapomněla vyzvednout. Pojď, mami. Mám, ty jsi zase pila alkohol. Ne, nepila. A co to máš za věci? Jenom jsem chtěla koupit něco udělat. Radost. Jdem do pokoje. Jo. Jdem si rozsvítit můj pokoj. Tak jdem si otevřít dárky. Na čem to sedím? Tak, konečně ve svém pokoji. Těch vybalování věcí,
Tak, jich je hodně moc. Tak jdeme na tom. Myčičínko. Ty chudáčku. To by srazilo autíčko, že jste. Ale vy jste obě dvě moje lásky stejně. To si musíš určitě pamatovat. Jestli ne, tak si... Ne, není. Ne, není Pako. Tak to je škoda, že jsi to zapomněl, ne? Tak. Holky, už je čas spát. Tak jo, mami. To mám na ráno. Mám poletět? Chceš to tady zavřít? Wapu, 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 třígobo. Wapu, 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 třígobo, třígobo. No. Proč? Tak. A všichni šli spát. Takže to je konec mýho videa a uvidíme se pak příští v novém videu, co mi napíšete do komentářů. Tak ahoj!